Hezký den, milí diváci, vítejte u Regionu s datem 25. ledna. Máme pro vás aktuální zprávy. Automatizace, robotika, 3D tisk, inteligentní instalace, programování a další. To je jen kratičký výčet moderních technologií, které si mohli přijít na den otevřených dveří, prohlédnout a vyzkoušet možná budoucí žáci Rožnovské střední školy informatiky, elektrotechniky a řemesel. Ahoj, jmenuji se Naho a vítám vás na naší škole. Rožnovská střední škola informatiky, elektrotechniky a řemesel přichystala pro případné zájemce o studium několik dnů otevřených dveří. Ten poslední se konal v pátek 20. ledna. Nabízíme maturitní obory moderní informační technologie, mechanik elektronik a nástavové studium, to je obor podnikání. A dále nabízíme 7 učebních oborů, autoelektrikář, elektrikář slaboproud, elektrikář silnoproud, obrábič kovů, zámečník, prodavač, kadeřník. Akce probíhala za běžného provozu školy. Návštěvníci mohli navštívit výuku v odborných učebnách a laboratořích. Máme k vidění CNC obrábění, máme chytrou instalaci, kterou vidíte za mnou. Máme tu automatizaci, máme tu robotiku, elektropneumatiku, pneumatiku, máme tu frezování plošných spojů, máme tu osazovací automat na SMD technologii, máme tu 3D tisk, takže si myslím, že je co vidět. Mezi nejnovější předměty a technologie, které se na škole vyučují, patří automatizace, robotika nebo například inteligentní elektroinstalace. Za mnou vidíte panel, kde vidíte ovládání světel, ovládání topení, vidíte kamery, vidíte domovního vrátného, vidíte ovládání zvonku na dálku. Takže prostě simulace rodinného domku z hlediska chytré instalace. Studenti tu chodí se učit programovat jednotlivé sekce. Absolventi Rožnovské průmyslovky obvykle nemají problém s uplatněním na trhu práce. Letos škola plánuje přijmout téměř 250 nových žáků. Po novoroční pauze se opět rozbíhá kulturní program v Rožnově pod Radhoštěm. Nechybí v něm ani oblíbený klub cestovatelů. Ten první tentokrát diváky pozval prostřednictvím vyprávění Josefa Bosáka do odlehlé části Kyrgyzstánu. Prostory Rožnovského klubu Vrátnice se ve čtvrtek 18. ledna do posledního místa zaplnili milovníky cestování. Ti si tentokrát přišli poslechnout poutavé vyprávění cestovatele a fotografa Josefa Bosáka o kyrgyzské Patagonii. Je to vlastně taková část jižního Kyrgyzstánu, dosti takové jakoby nedostupné, protože v území toho Oše, které tam je, tak je tam od roku 2010 vlastně neustále etnické nepokoje. Trasa měla zhruba 130 až 150 kilometrů. Se skupinou šel také průvodce, který zajistil potřebné věci, včetně povolení. Právě ten Kyrgyzstán je zajímavý tím, že 50 kilometrů od hranic potřebujete vyřídit, mít k dispozici ten kus toho papíru, aby vás nikdo nechytil a byli jste jako v vozovkách v pohodě. Ideální je skutečně si někoho namluvit nebo domluvit, a aby nám vyřídil potřebné povolení, což jim trvá třeba, protože já nevím, 2 dny, nám by to trvalo třeba i 3 týdny. V nejbližší době se Josef Bosák chystá na cestu do Indie a krátce na to do Laosu. Nicméně Kyrgyzstán je jednou ze zemí, kam se rád opakovaně vrací. Hrozně rád mám právě ty postsovětské země, jako je Arménie, Tadžikistán, Kyrgyzstán. Právě proto, že ti lidi jsou jakoby fakt opravdu srdeční, upřímní a říkám, že jsou skutečně velice skromní. A čím víc nebo čím méně toho mají, tak se to daleko lepší. Klub cestovatelů v Rožnově probíhá obvykle 8x ročně, vždy od ledna do května a potom od září do listopadu. Snažíme se vždy nějak kombinovat takové ty menší cestovatele se známými jmény, jako je třeba Jiří Kolbaba, Ladislav Zibura. Jedno větší jméno plánujeme i na letošek. Tím by měl být rybář a cestovatel Jakub Wagner. Další klub cestovatelů se chystá na čtvrtek 15. února. O své zážitky z Číny se podělí Kuba Venglář, který své besedy obvykle kombinuje i se stand-upem. Vstupenky jsou již nyní k zakoupení online. Thank you.
Kulturní nabídka bude v únoru opět nabitá. Na festival Kořeny se chystá elektronický mák Ventolin. Lukáš Hejlík přiveze další díl oblíbeného listování, představí se krysáci v podání Příbramského divadla a nebude chybět ani další výtvarný workshop nebo dvě zajímavé besedy. Únorový program ve Frenštátském domě kultury zahájí první sobotu festival alternativní hudby Kořeny. Hlavní hvězdou večera bude Ventolin, jeden z nejvýraznějších hudebníků současnosti. Jeho tvorba spojuje prvky diska, minimalistického techna a autentické hudební radosti. Dále potom máme pozvanou kapelu z Polska, z polského Gdaňsku, přijede kapela Popšiše a také valmezáckou kapelu Koně a prase. V knihovně pokračuje také série výtvarných workshopů. Tentokrát se budou vyrábět šperky ze speciálního pratelného papíru. V úterý 20. února se mohou diváci těšit na další listování. Lukáš Hejlík a Petra Bučková nám představí formou scénického čtení knihu Holčička a cigareta. Divadlo proběhne od 18.30 hodin v malém sále Domu kultury. Na své si přijde i mladší věková kategorie. Pro ty nejmenší je na 21. února připravena pohádka Příbramského divadla Krysáci a ztracený Ludvík, která vznikla podle předlohy známého večerníčku. Dále máme připravenou besedu v kině s Lukefrim. Je to známý youtuber, který se rozpovídá o své práci, o tom, jak se dostal k tvorbě videí, anebo také, co ho na té práci baví nejvíce. A budeme se bavit i o tématech, které jsou aktuální pro teenagery, jako je například vztah k sociálním sítím, nebo duševní zdraví, nebo také sexuální výchova. Pondělí 26. února bude patřit oblíbenému deskohraní v Idealabu knihovny. 29. února vás pak Dušan Pořízka provede přednáškou Po tajemných Beskydech. Celý měsíc si také můžete přijít do výstavní síně Albína Poláška prohlédnout novou výstavu s názvem Svět kostiček. V pořadí už 41. ročník novoročního poháru ve sportovní gymnastice se konal o uplynulém víkendu v tělocvičně základní školy Záhuní ve Frenštátě pod Radhoštěm. Závodilo se ve čtyřech kategoriích kladina, přeskok, prostná a bradla. Tradiční akcí, která zahajuje turnus všech gymnastických závodů v nové sezóně, byl také letos novoroční pohár. 110 děvčat z 13 oddílů Moravského kraje přijelo bojovat o přední příčky v klasickém čtyřboji. Každá závodnice musí projít všemi nářadími, s tím, že třeba u přeskoku mají možnost dvou skoků, kde se vybírá potom ten jeden lepší, že si můžou vlastně vylepšit svoje výsledky. Nejvyšší známky z jednotlivých nářadí se v konečném výsledku sčítají dohromady. A na těch jednotlivých nářadích je známka D, která určuje obtížnost té sestavy, kolik prvků tam měla, jak obtížné prvky. A známka E, to provedení, jestli měla na plné kolena, špičky, jestli to vypadalo hezky. Frenštátský oddíl měl svá želízka v ohni v několika kategoriích. Jednu ze zlatých medailí si odnesla Lili Hilšerová. No, soutěžila jsem na kladině, na prostných, na přeskoku a na bradlech a byla jsem první. Povedlo se mi to. Nejvíc mě baví asi bradla, nejtěžší asi kladina, protože já jsem dostala takový špatný úraz na tom, takže se bojím. Aktuálně se tomuto sportu ve Frenštátě věnuje 150 dětí. Klub nabízí přípravku pro děti ve věku od 3 do 5 let a pro starší 6 let potom zájmovou a sportovní gymnastiku. Děvčata, která přicházejí k nám oddílu, začínají vždycky u zájmové gymnastiky, kde vlastně získávají ty průpravy. A to, co potřebují, aby mohli postoupit do sportovní, je síla, vytrvalost a vlastně chuť chodit třikrát týdně, 3 hodiny, jo, trénovat, no a potom pružnost samozřejmě. Závodnice se už nyní připravují na Moravský pohár, který startuje 10. února. Dále krajské přebory a také mistrovství České republiky. Ne, nám se to nelíbí, my jsme s tou situací velmi nespokojeni, ale třeba vám říct, že děláme všechno pro to, aby do budoucna ten kulturní dům stál a stál bezpečně, abychom se nebáli nákladů, které ta stavba sebou přinese, s kterými zatím nepočítáme, abychom věděli, že provozní náklady na udržení toho objektu, který je velmi ambiciozní, nezatíží rozpočet města tak, že to nebude ufinancovatelné.
My děláme všechno pro to, a to nám věřte, abychom tu stavbu zvládli, tak jak jsme zvládli knihovnu, která sebou měla taky řadu problémů, o kterých jsme nemuseli informovat, protože jsme je uměli vyřešit. Tak tady jsou opravdu některé věci, které my vyřešit zatím neumíme a čekáme na to rozhodnutí, které bude zásadní, které bude schvalovat zastupitelstvo, a já věřím, že 21 zastupitelů se zodpovědně rozhodne, abychom kulturní centrum v Rožnově vybudovali, ale aby opravdu bylo postaveno tak, abychom na ně mohli být všichni pyšní a abychom se za pár let nebáli nějakých dalších věcí. Jednání na VUT nám potvrdilo to, co jsme se dočetli v posudku, a to, že v projektu jsou vady. Potvrdilo se, že dát si na čas a být obezřetní se v tomto projektu vyplatilo. Naším cílem je v kulturách v Rožnově postavit, a tak, jak říkala paní místostarostka, jsme smutní z toho, když chodíme kolem staveniště, a chtěli bychom mít kulturách v Rožnově co nejdřív. Ale jsme ochotní nést tu tíhu toho, že raději počkáme, raději se na ty vady podíváme a v Rožnově kulturák postavíme, ale bude to projekt kvalitní, který tady bude fungovat 20, 30, 50 let a bude Rožnovákům sloužit. A v téhle fázi se omlouváme, že těch informací neteče tolik. Ještě vydržte pár dnů, pár týdnů, až se ta věc rozuzlí, tak věřte, že vám všechno řekneme, jaký byl průběh, jaký je závěr a proč jsme tak postupovali. Valašské folkrokování 2024. První, na co bych upozornil, je změna termínu. Jsme o týden posunutí na 24. srpna. Line-up, za mě skvělý, Michal Prokop a Framus 5, Minuty, Monkey Business jako hlavní kapela a čtvrtá kapela, zatím překvapení, chystáme. Mám pro vás super nabídku, a to je zvýhodněné předplatné nebo zvýhodněné vstupné, a to je za 490 korun jsme uvolnili prvních 100 lístků, které jsou k mání pouze do konce ledna. Potom v předprodeji 590, na místě 690. Takže zvažte, kolik chcete investovat do valašského folkrokování. Dnešní region končí. Děkuji vám za pozornost a těším se na viděnou zase v úterý.